Ale my už hrajeme, lidi, všechny vás tady vítám, tak počkejte, to by nebylo správný. Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dnešního videa, ve kterém budeme... Tam na to, dělej! Dělej! A ukážu vám, jaký jsem kozo loser, rameno loser a triceps loser na bench press i já, možná vlastně, no vlastně ještě o mnoho horší než Láďa. Dneska máme týden 7 z 8, to znamená, že dnešní den bych ještě měl zvládnout, ale já mám takový pocit, že prasknu vejpůl. Každopádně. Podíváme se na to, dáme si trénink, už tady dlouho nebyl. A mrkejte, no, takové jako profesionální studio tady u Aleše Lamky. Tady jsem takhle vykukoval a natáčel jsem záběry, takový otázky od hnusného Aleše, který bude vyskakovat zpoza rohu. Takhle bude vykukovat, takže tady vidíte můj green screen, takový rovnej, úplně funkční, bez problému, tam, kde se dřepuje. Takže to je fakt jako vytuněný, no prostě musím ještě improvizovat. Green screen tady mám, budu ho mít ještě v pracovně, chci tam prostě pak na něm dělat třeba občas nějakou tu srandu takovou, však uvidíte přesně v tomhle videu, který doufám, že jste si nenechali ujít, odkaz tady. Nic z tebe udělat sakra pořádného sportovce. Já ale nejsem silovej sportovec. Já chci jenom zhubnout, já nechci být velký. No však jo, můžete se tam určitě podívat, je to video o tom, kde mluvím, proč byste měli chtít nabírat. Když budete dobře nabírat, měl by růst i bench press mimochodem, což každý chce, protože každý chce mít pořádný kozule, že jo, takže si z toho něco vemte a doufám, že vám to půjde líp než pode mě. Já si to tady jdu připravit, dal jsem pryč green screen, ten nepotřebujeme na bench press, no a dáme si nějaký ty série, jakmile přijde Lukša. Tak jo, držte palce, jdeme makat. Jedna věc, lidi, než budeme pokračovat dál, podívejte, mám to tady už uducený, dělají se mě chodníčky okolo baráku a přesně vidíte tuhle tu rovinku, která je jakoby odsaď, tamhle, uducená kamínkama, tak tohle to celé bude prostor na moje fotbalové hřiště pod jakoby umělým trávníkem, takže tam budeme pak tahat ty saně, budeme tam dělat farmáře, budeme venku cvičit a vždycky se můžeme rozhodnout, že jo, když si tady zacvičíte nějaký bench press, dáte si dřep nebo něco podobného, tak pak nakonec můžete odběhnout a skočit tamhle do bazénu. Už se na to těším, každopádně tohle to bude asi až příští rok, no, bohužel, nestíhačka. Venku na tomhle trávníku, aby byly ty videa malinko zajímavější a my budeme rýsovat, budeme dělat kardio, tak se budeme učit úplně zázračný a zajímavý věci, aby to nebylo furt o zvedání čirek. Třeba jako když Aleš se učí chodit po rukách, rozumíte? A chci vám naznačit, že ti lidi, kteří cvičí, by měli dokázat ovládat svoje tělo. Tak se podívejte, jak bude vypadat stojka v mým podání. Myslíte, že umím stojku? Vydržím 15 sekund na první pokus? Schválně, jestli vydržím 15 sekund bez střihu, vidíte, jestli to stříhám nebo ne, tak tam pošlete like. A jestli ne, teď já bych to dal. 15 sekund. Sakra! Sakra! Nevím, jestli to bylo 15 sekund. Nevím, já to nevím, jestli to bylo 15 sekund. Tak jo, už klid, jdeme cvičit. První série, 60 kilo. Vlastně počkej, 20, 50 kilo, yes? Zapomněl jsem zapnout hudbu! Do prčic! Se nedá nic dělat, to? Wow! Jsem v hajzlu, lidi. Sledujte, jo? A už hrajeme. Já vím, lidi, měl bych si koupit už nějaký premiák na to Spotify. Ale já čekám, až se přestěhujeme, pak budeme hrát z televize a ne z telefonu, takže potom to bude dobrý, tak to prostě ještě vydržím, no. Lukša mě chce zabít, bez zarážky, no jo. Tak jdeme na stovečku, lidi, jo. Je to těžký, víte, ale hrůza, co? Je, čau Lukšo, jak se máš? No ty začínáš na 100 kg, jak se mnou, to seš hodnej kluk. Jaký to je, Lukšo, povídej, jak jsi směl? Jak jsi spinkal? Sněd si všechno? Jo. Jsi v pohodě, máš vyčištěný zuby? Mám hlavně vyčištěný střeva. Máš vyčištěný střeva, jo? Vůbec nemáš střevní potíže žádný. Tak to je dobře. Je to paráda ten uběl. Paráda. Konečně pořádný sok! Pojď, Aleši, sakra. Ty vole,
Začínají do toho, jo, lidi, 130. Jíkveru, že toho mlátíš, to nevadí, to vždycky, vždycky to musí být prostě, no. Buď když ne Lukša, tak Verča. Ty vole! Jasný tak? Jdeš na to, jo? To je dobře, pojď na to. Oh my god. Dovolili jsme na naši lavičky asi za 100 tisíc, aby se na tom sedlelo a sedět na tom kříve, co nejde. To je speciální technika, do toho nemáme co kecat. Easy! Hezky. Tak dobrý. Lidi, ty vodou. To bylo 130, vypadalo smrt v očích. Teď si tam teda dáme 136 s Lukšou a cíl pro dnešek je 140. 140 je mimochodem maximálka a tu jsem zatím nikdy v životě nedal. Lukšo, ty dal jsi? Na normálním... Dali jsme 140. 138 jsme měli. 140 jsme padlo? No, zkoušeli jsme a měli jsme to na hrudní klouba. Pojď, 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 pojď! Tak uvidíme. Mám za sebou sparinga snů. Tak jdem na to. Jen pojď. Prvěle dám všechno. Tam je rezerva, ty vole. Vidíš, napsat si s tím může všechno a pohodička. Hele. To je Kládě na začátku. Ty vole, co to zase bylo? Ty? Špatně. Mrška. Však to, tam, však to nevadí. Podobné věci se musíš právě jako naučit u maximálek, že jo? Na to nejsou ty série předtím, ale jen maximálka. To musíš vychytávat techniku. Mando, vyhecuj mě, pojď. Pořád je fakt, vole. Říká se, pojď vole! Pojď vole, se říká! Tak žvej trošku! Pojď! Mando, pojď! Kvap! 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 Pojď, seš tam, vole. Easy, dělej, dělej, dělej. Jeď, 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 seš tam, vole. Tak jo, jdem na to. Debilní, kulatý číslo 140. To je sedmej nebo osmej? Sedmej nebo... Aaaa, to ještě dvakrát, ne? Že jo? Jo. Bum, bum! Většina dělá 10 opáček, pojď! Sorry! Pojď! Pojď! Wow! Yeah! Yes! Tak to má být! Co se má dělat, vole? Rekordy! Musíš, pojď! Dělej! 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 Pojď! Seš tam, dělej! Dělej! Yes, yes! Seš tam, dělej, tlač! Seš tam, dáš to, dělej! Dělej! Woohoo! Tam dali jsme to, jo! Jo, je to tam, jo! Sem už nikdy nepřijdeš. Tak byla ještě taková jedna blbá etapa teda. Když jsi začal hodně hecovat, tak jsi úplně poprskal a říkám, ty pičo, tak teď se buď vytlemím, vole, nebo to udržím, vole. Hele, já jsem na nic nekoukal, já jsem jenom takhle koukal na tu pič a byl jsem tak blízko, že jsem měl rozmazenou, to, že jsem vlastně vůbec neviděl, přišel jsem pojď. A odpočítával jsem milimetry, jak šli nahoru, ne? Ale jako... 126 krát 3, tím ukončujeme trénink bench pressu. Já mám pásek. Mimochodem, Lukšo, za 3 hodinky jedu do Fitness DK, dostanu nové hořčíky od nás, Titanus, dostanu multivitamíny bez etikety, dostanu novou příchuť Rise and Shine, na kterou se velmi těším a to je všechno. Tak mám nějaký dárky? Ano, přinesu ti mulťák i hořčík. Takže lidi brzo budou tyhle ty nové pecičky a budeme dělat i soutěže. Hele.
Jedem, pojď! Pojď! Ty pičo, no to nevypadá dobře, ale jedem, pojď! Makej, makej, ještě! Pojď! Dělej! Dělej! Shit, motherfucker. Hele, počkej, počkej, pojď sem. Sniff it. Tak jeho druhej cvik lidí, klasicky pumpovačka. Tady můžu dát nahoře ruce víc k sobě, což mě mnohem líp dokáže aktivovat prsa, což u bench pressu neumím. Proto to teda zařazuju, kde se budu dávat, nebo budu snažit procvičit střed hrudníku a vršek hrudníku, proto pozitivně naplněná lavička. No a abyste měli úplně i zbytek tréninku bez střihu a bez různých kravin, tak to okecám takhle tady bokem, tak se pojďte usadit. Děkuju, že jste koukali a doufám, že budete koukat dál. Zbytek tréninku teda přednostnějiš na objem. Jak vidíte, s Lukšou jedeme tady jednoručky na hrudník, máme pozitivně nakloněnou lavičku, to znamená, že se snažíme útočit na vršek hrudníku s předností a můžete vidět, že jednoruční činky se dají pro mě mnohem líp kontrolovat než bench press, protože můžete dávat dole činky od sebe, nahoře můžete dávat k sobě, tím pádem vidíte, jak se mě tam mačkají boule, mačkají kozy, což znamená absolutně obrovskou výhodu oproti nějakému cviku jako bench press, kde prostě musíte dát ruce nahoru a dolů, kdežto tady u těch jednoruček můžete korigovat pohyb i tím, že dáváte k sobě nebo od sebe, což je obrovský, obrovský bonus, když chcete cvik nebo nějaký svou jako svalou partii velmi dobře procítit. Dali jsme si okolo 3 nebo 4 sérií, jeli jsme asi s 26 a teďka postupně přejdeme na další velmi slabou partii na mém těle s 34-kilovými činkama, což jak vidíte jsou tlaky v sedě. Snažil jsem se tam dát 4 série po 8 opakováních. Tímhletím cvikem se snažím taky jet pěkně pomalu kontrolovaně, ale zároveň těžce, snažím se zlepšovat, protože je to jeden z hlavních cviků, který mi pomáhá zlepšovat bench press. Bench press jsem asi postižený, neumím dobře asi zapojit hrudník nebo něco takového, proto jsem tak slaboučkej. No a vždycky, když dotyčím, tak prostě vezmu nějakého kolem jdoucího, jak vidíte, dám se s ním pár dalších opakování a doufám, že prostě díky silnějším ramenům budu mít silnější bench press. No. Jo. Takže si radši dáme další sérii. Jak říkám, mám ruce celkem hodně od sebe, snažím se tím simulovat pohyb bench pressu, nedávám je k sobě, což by bylo malinko možná zdravější pro ty ramena, ale takhle mě to celkem vyhovuje, prostě takhle se snažím zlepšovat a dřív to fungovalo, musí to i teď, sakra. Další cvik tady máme close bench press na tricepsy, snažím se dávat důraz přesně na to, jak mě bude říkat můj triceps. To znamená, nejezdím full range of motion, jezdím přesně tak hluboko a tak vysoko a tak mám široký úchop, jak to nejlíp cítím na ten triceps. Teďka už nám jde o objem, to znamená, nemusíme se držet žádných silových pravidel a podobných věcí, takže se snažím jet pomalu kontrolovaně dolů, pomalu kontrolovaně nahoru, snažit se zatnout a snažit se i ve spodní části pořádně ten triceps protáhnout a poničit svoje vlákna, jak to jenom půjde. Dal jsem si okolo 4 sérií, myslím si, že byly 4, možná 3, ale to nevadí. Mám tam asi okolo 70 kg, takže snažím se zapojit co nejvíce svalových vláken, zapojit co nejvíce kil na čince, abych to jenom nepumpoval a měli jsem okolo 8 až 9 opakování, trošku delší pauzy, aby se stihla vždycky síla trošku vrátit do normálu a dokázal jsem vytlačit co nejvíc. No jo, ty moje tricepsy, slabůtka. A hnedka proto jsme teďka přešli na další cvik, což je výborný cvik, jednoručka za hlavou. Po celém tomhle tom tréninku, který jsme tlačili, bench press, tlaky na ramena, tlaky na vršek kos, tak máte celkem předsazený ramena dopředu, jste skroucený, takže tohle, když dáte dozadu, tak vám to urve celý hrudník, urve celý ramena, urve celý triceps směrem dozadu, což je určitě dobře, takže zlepšíte zároveň protažení, zároveň zlepšíte mobilitu a ještě krom toho ve výborné pozici dokážete protáhnout triceps. Sami vidíte, jak tam trpím, protože to opravdu bolelo a to mám jenom 28 kg jednoručku. Tady jsem si zkusil dát okolo 10-12 opakování a opravdu jsem dával důraz na to protažení ve spodní pozici. Téměř dosahání všechny tyhle objemové cviky mám už na to fázi tréninku, takže si můžu dovolit většinu cviků dát téměř dosahání. Ne do úplného, ale téměř. Tak jo, jdeme dál. Lidi, to by bylo pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo a bylo nabušený, velká radost z ty, chtěl jsem říct mrtvoly, ale byl to tentokrát bench press, nevěřil jsem si, nečekal jsem to, ale sami jste viděli, že po takovém výkonu backflip úplně šel sám, takže pohoda. Čo máš, radost, vole, jsme to zatáhli úplně hrozně.
To je jedno, dal jsem to. Myslel jsem, že nikdy 140 nedám. Mám z toho velký strach, bench přesně sere, přesně jako Láďu. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, perte tam lajky, mějte se parádně. Pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku, na tréninkovém plánu, mít obrovský bicepsy větší než Lukša, tak aleslamka.cz/online-trenér. Budu se vás těšit, mákneme, jak to jen půjde. Budu se snažit, abyste měli tělo, lajka, super, mějte se parádně. Uvidíme se někdy příště. Čau.